Intro, ten úvod. A chtěla bych vám jenom říct, že teda dneska je to už třetí vlogmas, budeme zdobit stromeček a zítra je třetí adventní neděle, takže už za chviličku budou Vánoce. Právě vám stříhám tady video na YouTube, který jsem mám už z minulého týdne, ale furt jsem ho nevěděla. A tady, jak můžete vidět, tak je to tam prázdný, protože tady bude takhle stát stromeček, takže toto zabere hodně místa. Budu mít malý stůl, no, nevadí. A teďka teda budeme bydvat, budeme mít těstoviny a potom vám zase něco dalšího povím nebo ukážu. Jsme buchty, který se zítra dáme k snídani. Omlouvám se za ten hluk, ale dívali jsme se na Stardance a je jakási přestávka v živém vysílání, takže nějak tak. Dobré ráno, dneska je tu další část toho vlogu. Dneska je neděle, přemýšlela jsem, že vlastně už dneska nebudu natáčet. Jo, mám tu ten strom hnedka vedle mě. Ale nakonec jsem se rozhodla, že vám natáčet budu. Protože by to video bylo moc krátké, kdybych nenatáčela ještě dneska. A navíc dneska je to třetí adventní neděle, takže mi přišlo, že by byla škoda, kdybych vám prostě neukázala jakoby tu svíčku. A navíc myslím, že to bude zajímavý den. To je pokusím dosvítit, jestli je dobrá. Tak není to vůbec vidět, ale svítí. Je to strašně pěkný, já mám dělám se světlka hrozně ráda. No, co teďka dělám? Včera jsem natáčela na naši GoPro kameru ten stromeček, jak jste viděli, to stavění toho stromečku, nevím, jak to mám říct. Tak jsem včera vlastně natáčela na to GoPro a teďka ty záběry musím dát do počítače a asi už začnu stříhat, abych potom v pondělí, až to budu dostříhávat, neměla moc práce, takže nějak tak. A ozvu se vám teda za chvíli, až bude oběd. Zapálit třetí svíčku, takže
Jo, už máme třetí adventní neděli a za 14 dní budou Vánoce, což je skvělý. Nahoru a mluvte naší terasu, ale dělali jsme ten domeček a proto se to pořád chodilo dolů a nahoru, takže jsme to potom nestihli uklidit, ale nevadí, teďka to tam půjdu pověsit a bude to teda takhle jakoby tudyma a potom tamhle dozadu jakoby, tamhle tudy dozadu, jestli to vidíte, a potom tamhle dozadu tudyma povede drát, kterým se to připevní tamhle do zásuvky a půjdu tady a pověsit, doufám, že se mi to povede. Není to moc vidět, ale mám to hotový, jsem to takhle pověsila jakoby na cikcak. Teďka vám to ukážu, jenom půjdu to teďka zapojit a rozsvítit. To svítí, vypadá to moc hezky, jak můžete vidět, a když si tím fotíkem zatřepu, tak to vypadá úplně nejlíp. Ale hrozně se mi to líbí. Myslím, že je to hezký, i když se na to díváte jakoby z místa prostě nějakého kolem jdoucího. A myslím, že to za tu námahu stálo. Fakt jsem hrozně promyslela.